SK Líčeň slaví v těchto dnech 25 let své samostatnosti. Základy klubu sahají do hluboké historie a má svoji tradici. V rámci oslav proběhlo slavnostní otevření druhé etapy dostavby tribuny. Tato nová tribuna pojme 570 diváků na sezení. Je tam skybox hlasatele a budou tam skyboxy VIP. Dále je potřeba ještě dobudovat zázemí další tři kabiny. Tak dámy a pánové, já vám moc krát děkuji, protože jsme stále úspěšně přesouváte na tribunu, která má 550 míst. Je to druhá nebo vlastně největší tribuna do Zborovce. Myslím si, že je perfektní, že je v Líši, ale úplně největší zásluhy o Líšovský fotbal za poslední 25 let nebo 20 má Karel Hladiš. Myslím si, že bez jeho vytrvalosti, kterou nám může hrát do závidě, by fotbalová Líši nebyla taková, jaká je. A dnes by zde nebyla tribuna. Druhý mužem, který se zasloužil po nejvíce na tuto tribunu a zajistil jak finanční prostředky na začátek, tak nakonec, je právě bývalý primátor Roman Hoverka, který je také přítomen a kterému patří velký dík. Doufám, že ta tribuna přispěje k tomu, aby Líšeň se hrál kvalitní fotbal. Výhody to má v tom, že se tady může hrát druhá liga. A pak to má výhody, že se zde můžou odehrát mládežnická mezinárodní utkání, kde v Brně nikde k tomuto nejsou podmínky. Zrovna dneska při otevření se hraje zápas U15 mezi výběrem Jihomoravského kraje a výběrem kraje Bratislava. Součástí slavnosti otevření tribuny bylo i ocenění mládežnických týmů SK Líšeň, které vyhrály své soutěže. Fotbalisté kategorie U15 získali první místo v lize žáků a z prvního místa se radovali i hráči v kategorii U10. Úspěšný byl tento rok i pro obě mužstva v kategorii U9. Hráči zde obsadili první místo přípravek a stali se vítězi mladších přípravek i přeborníky Jihomoravského kraje. Gratulujeme.